Hello, boys and girls. Hello. Today we're going to talk about people, about you and about me. So, for example, Dana is a woman. Yes, she's I am. Very nice lady. She's got long blonde hair. She's not very tall. She's got green eyes. She's got Big ears. Big nose. Elephant. Like elephant. And big mouth. And she's wearing a blue t-shirt, blue and red and white t-shirt. Yes. And gray trousers. And blue socks. And she's got shoes like me. People. Let's listen to the pronunciation of this vocabulary. Unit 6. People. My friends. Exercise 1. Listen and repeat. 1. Tall. Budete opakovat. Let's repeat. So, tall. Tall. 2. Short. 3. Fat. 4. Slim. 5. Long hair. 6. Short hair. 7. Bald. 8. Dark hair. 9. Fair hair. 10. Brown eyes. 11. 12. Green eyes. 13. Glasses. 14. A moustache. 15. A beard. Takže jsme si projeli krásně slovní zásobu, kterou budeme dnes již aktivně používat. Spoustu toho už znáte z předchozích učebnic. So, tall and short, vzpomínáte, fat and thin jsme měli. Tady je změna, fat and slim, takže bacha na to. Long hair známe, short hair známe. Nový je bald, bald, plešatý, bald. Dark hair, jsou tmavé vlasy, fair hair, doteďka jsme používali blonde hair, fair hair jsou prostě světlé vlasy. No, brown eyes, známe blue eyes, green eyes, glasses. Měli jsme už jako slovíčko, připomínáme. První je, první nové je mustáš, knírek a beard, což je plnohous, jo? Takže tohle teďka budeme opakovat se slovesem meet a být. Takže si zopakujeme tato dvě slovíčka, která budeme potřebovat hlavně to být i u nového dalšího času, ke kterému se dostaneme v příštích lekcích. A to je přítomný čas průběhový. Takže v této lekci 6, kterou dneska právě zahajujeme, probereme, procvičíme sloveso have got a be, takže mít a být, present continuous, což je přítomný čas průběhový, a k tomuto už se asi nedostaneme, protože je před námi asi těch 14 dní, jsme si říkali, že? Takže tento týden probereme popis člověka, příští týden se podíváme na přítomný čas průběhový, abyste aspoň v 6. třídě mohli na co navázat, ano? Ale ani to nebude nové, vlastně budeme všechno jenom si opakovat. Takže jdeme pracovat. Read the text, complete the sentences with the correct names, with the correct names. Hi, I'm Rob. I'm not very tall and I'm quite slim. I've got short fair hair and blue eyes. Takže takovýmto nějakým způsobem byste měli umět vy sami sebe popsat. Takže hi, I'm Rob, znamená, známe,
Já jsem Robert, nebo taky říkáme Bob. Bob is there, is there. I'm not very tall. To je dobré vědět, protože když budete popisovat někoho, třeba cizincovi, tak spíš se užívá, on není příliš hubený, než abyste řekli, on je tlustý. Užívá se to, říká se to, ale když budete mluvit s někým, koho neznáte, tak se třeba řekne, she's not very slim. She's not very slim. To znamená, že ona není příliš hubená a ten druhý ví, že she's fat. Jo? Tak. And Rob. I'm not very tall. Takže já nejsem příliš velký, to znamená, že je tak jako malý, jo? And I'm quite slim. I am quite docela hubený. I've got short, fair hair, mom. No, cože, cože, úplně se úplně odpadá. Paní učitelka spíká. Paní učitelka, prosím vás, děti skončila u toho, že když říkají, že není příliš hubený, my říkáme, že je prostorově výraznější. Ano. Jo. Takže, I've short fair hair. Je. No, ty ne. No, ale to tak. Počkej, mě to nevyspěsí. On má krátký vlasy. Ano. And blue eyes. Ano, a modré oči. Tak, no, že kolečkovní hroku máme pochopení. Tak, ok. Dana, please, can you read this part of the text? Yes, I can. So, this is my sister. Her name is Julie. She's tall and slim. She's got long blonde hair and blue eyes to give it a my blonde hair. Tady nejde, si? Ano. Používají obě dvě varianty, jedna a druhá. Dobrý postřeh. Chcete to přeložit sami, chcete? On to přeloží? No, to přeložíme spolu, že jo, tak si to si musím zkontrolovat. This is my sister. Toto je moje sestra. Her name is Julie. Jmenuje se Julie. Ahoj, Julie. She's tall and slim. Je vysoká a hubená. She's got long blonde hair. Vidíte, že má dlouhý blondětý. Vlasy. And blue eyes too. A také modré oči. Jako paní učitelka tady pospíšila. Ano, ano. Modré oči. Modrá, dobrá. And this is my favorite teacher. This is my favorite teacher. You are my favorite teacher. And you are my favorite teacher. Thank you, Nana. His name is Mr. Jones. He's quite short and fat. He's got brown eyes. He hasn't got much hair. He's bald, but he's got a small beard and moustache. Takže Rob popisuje svého nejoblíbenějšího učitele. Jeho jméno je Mr. Jones. Je docela malý a tlustý. Má hnědé oči, nemá moc vlasů, má pleš. A má malý vous a knírek. Tak. Takže tímhle způsobem byste měli umět vy popsat nejen sebe, ale i svého přítele, kamaráda. Běžně to využijete v komunikaci. Velice běžně. Rodinu budete popisovat, kamaráda. Psa třeba budete popisovat. Kočku. To na popisování je. Takže, teď jsme pracovali na stránce 64 a my se teďka předspakneme na pracovní sešit, kde si samostatně doplníte ve cvičení jedná slovní zásobu, kterou jsme teďka procvičovali. Takže, zkusíme vyzkoušet. Takže, tohle z toho. Mustáš. Pět. Jakože nic. Jakože bok. Okay. Long hair. Fair hair. Blue eyes. And green eyes. And glasses.
jsme dělali? Classes! Hello! And now, Dana, now? Tall! And... Slim. Už nejsi ani nevidět. She is not so slim. Good. So for I'm fat. So she's fat. Yeah. Okay. You're sitting. Short. Tall and short. Good. Fat and slim. Good. Malý, velký, tlustý, tenký. Teďka jsme to probrali. Takže teďka procvičte, napište si samostatně slovíčka k daným částem obličeje. A vrátíme se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Tak a rychle kontrolujeme. Takže number 2, eyes. 3, ears. 4, nose. 5, moustache. Mouth. And beard. Tak, měli jste to správně, chválíme. Teďka si přečteme tento text společně. Možná by bylo fajn, kdyby jste si to četli s námi na hlas a podle tohohle popisu potom nakreslíte zase samostatně obrázek. A určitě zkontrolujeme, protože já už jsem si to nakreslila dopředu. Takže můžeme se třeba střídat po větě, co? Jistě. Tak jo. Tak. Emily is describing her friend's family. Draw and color the pictures. Takže Emily popisuje, describing její rodinu, přátelskou rodinu. Jestli. Tak kreslete a vybarvujte obrázek. Tak. Jo, tak začnu já, jo. Mm-hmm. My friend Paula Anderson has got long fair hair and green eyes. Her dad, Mr. Anderson, is tall and slim. He is bald with blue eyes and red beard. He's got a big nose. Paula's mom, Mrs. Anderson, isn't very tall and she's quite fat. She's got short black hair and brown eyes. She's very friendly. Robert is Paula's brother. He's 12. He's tall and slim, with short brown hair and blue eyes. Takže teď si ten text přečtěte pozorně ještě jednou sami. A zmíněné osoby, Mr., Mrs. Anderson a Robert, nakreslete. Jo, za chvilinku vám ukážu tady výsledek. Takže 3, 2, 1. Teď kreslíme podle popisu. A já již vcházím s mým uměleckým dílem. So, this is Paula. She's got green eyes and blonde hair. This is Mr. Anderson with his red beard and blue eyes and big nose. And he is tall and slim. Mrs. Anderson is not very tall. She's short and she's not very slim. She's quite fat. She's got big brown eyes and black hair. And this is Robert. Robert's got blue eyes, short brown hair, and he is tall and slim. Okay? Tak. To slovíčko quiet docela je taky užitečné. Takže he's quiet, slim. Je docela hubený, takže zapamatovat, ano. Všimněte si, že jsme hodně používali právě to sloveso mít. On má modré oči. Takže pojďme si vyčasovat teďka sloveso mít. Jako vlastně. Mít, jako, prosím vás, mít s někým i. Vlastně. Ano, vlastně. Ano. Tak. Takže, I have got. You have got. A teď? She. It has got. We have got. Ano. You have got. And they have got. Když chceme udělat zápor, dáme za to have, jenom not. Takže uděláme stažení tvar haven. Takže I haven't got. I haven't got.
you haven't got. You haven't got. Hmm. He, she, it hasn't got. Hasn't got. We haven't got. You haven't got. And they haven't got. No a když z toho chceme udělat otázku, tak jsme si říkali, že u slovesa mít, být a umět, to jenom přehodíme. Takže have I got, have you got, has he, you, she, it got, have we got, have you got, have they got. No, odpověď je. No, yes. They haven't. nebo. Yes, they have. Nebo? No, they haven't. I? Yes, I have. No, I haven't. Yes, you have. No, you haven't. Yes, she. He. It. Has. No, he hasn't. No, she hasn't. No, it hasn't. Přesně tak. A tak dále. Jo? Ale to je staré učivo, takže... To už umíš. Tak. No a poslední váš domácí úkol. Describe the people. A ten nám pošlete. Jakou úkol? Takže popíšete pomocí všech těch nových slovíček, pomocí slovesa meet, to have, a s pomocí slovesa být, který jsme teda, teď jsem si uvědomila, vůbec nevyčasovali ještě, no jo. Tak popíšete tyto dvě osoby. Takže this woman and this man. Ano? Prosím, celými větami. No a my si na závěr ještě vyčasujeme. My si vyčasujeme, vyčasujeme si. Být, jo? To být. Takže I am, you are, he, she, it, is. We are, you are, they are. I'm not, you aren't. He, she, it, isn't. We aren't, you aren't. They aren't. Any question? Am I? Are you? Is he, she, it? Are we? Are you? And are they? Yes, I'm. No, I'm not. Yes, you are. No, you aren't. Yes, he is. No, he isn't. A to je všechno. Tady, tady, já. To jsem měl jít já. Let's have a nice day. And see you soon. Bye. Bye.